No, venku je sníh a já jsem nemocná. Tak já mám tady takovýhle prohodný život. Ležím po stýlce a já pěkně opěkám špekáčky tady v krbu u postýlky krásně. A může být venku sníh třeba 5 metrů. Já se to tady pěkně upeču. Najíme s manželem, dáme domácí vínečko. Koukněte, jak je to pěkně upečený. Jo? Koukněte, jak je jsou nádherný. A ještě trošku a už bude upečený. No. A dáme si domácí vínečko a budeme mít Havaj. No a už to bude. Tak, už to máme. No. A nevadí. Sníh může být venku, my máme doma takhle pohodlí. A Margita Stehlíková, posílám to natoč video, aby se každý udělal takovouhle pohodu domácí.